Evi, až to půjde, odboč doprava. Tady to nejde. Právě, že? Nejde. Tady to jde, to je pouze pro autobusy. To je taková to, tady na tom vylítnou vždycky spoustu lidí. Vidíš to? Tak ještě jednou a provždy. Čtěte značku od spoda nahoru celou. Tohle je zákaz odbočení pouze pro autobusy. Osobní automobil může zatočit. Ale tady už je zákaz tvrdej, nesmí zatočit žádný auto. Pojďme ještě jednou. Opět máme značku. Zákaz odbočení, ale pouze pro autobusy a osobní vozidlo může odbočit. Tato značka většinou dělá problém všem lidem a myslí si, že nemohou oni odbočit. Čtěte značku od zdola nahoru.